Není basa jako bas. A druhej jde. Tohle je to potíra kula. Je dobré. Jedíš na hodině. A hop. Táto je to doma. Hele, hele. Šestá basička už se nese. Ale tak takový autostik si doma docela dobrý kusra, jako když tam bude ničit bal. Jo, ta stávka si v kombiku se vyplatí na některý akce, co? No, právě. Víme, proč policajti jezdí v kombiku. Pan Ševerýko zase jde ještě pro další. Dvojitou dávku, no.